Mošnovské letiště chytá druhý dech. Po sérii rušení linek se bude z Ostravy létat do 13 destinací, Středomoří a Paříže. Život na letiště chce vrátit na konci května nový soukromý nízkonákladový dopravce. V tuto chvíli se z Mošnova létá jen do Prahy. Zavřené obchody, hala připomínající atmosférou spíše kostel a tabule, na které by se v nadsázce vešly odlety na celý týden. Tak vypadá ostravské letiště v podstatě od otevření nového terminálu před 5 lety. Já jsem lítala hodně do Anglie a to mě vadilo, že jsem musela přes Prahu. Jo? A teďka jedeme třeba do Helsinek a to samé. Zatím se cestující z Mošnova mohli dostat tak akorát do Prahy. V květnu však na letiště Leoše Janáčka poprvé v historii vstoupí nízkonákladový dopravce a poletí do Paříže na letiště Charlesa de Gaulla. Tím pádem nemusíme cestovat ani na okolní letiště v Katovicích, v Krakově, které mají linky do Beauvais. Vím, že to je v podstatě low-costové letiště daleko za Paříží. Ostravu vnímáme jako perspektivní region, který umožní přímá letecká spojení jak do Paříže, tak i do dalších 12 letovisek ve Středomoří. Ostrava se tak snaží dohnat konkurenční letiště v regionu. V porovnání s nimi v osobní přepravě výrazně ztrácí. Pokud se ukáže, že ta poptávka mezi cestujícími zde je, tak tyto linky mohou v příští letové sezóně navazat i další destinace. Pro ostravské letiště je to docela významná věc, tím pádem se docela zvýší dostupnost tohoto regionu pro evropské cestující. Spokojeny jsou i některé firmy v regionu. Ty stav letecké dopravy v kraji dlouhodobě kritizují. My to určitě vítáme jako Brno, protože přece jenom automobilisti a náš zákazník je i Renault a Peugeot a to je samozřejmě Paříž. Společně s pravidelnou linkou do francouzské metropole chystá v létě nízkonákladový dopravce lety do oblíbených turistických destinací. 2. dubna by navíc mělo poprvé vyletět letadlo i do izraelského Tel Avivu. Iva Kubánková a Radej Viglaš, Česká televize, Ostrava.